anche perché lo sono stato le canne di cittadino. Una volta lì nella terra. Ma che classe di rischio? Siamo tutto andato su. No, la classe mi voglio mettere. No. Tata è in mia che ci sto parlando a tutti. To le mám kolik? 600. A to 15 ampér. Takový baterky nemáme, který... Můžeš ale dvoje nabíjet na jedno. Jo, dvoje. Tak kluci, dáme šampáňu. Jdem na něj. A mluvte nahlas, prosím vás, aby vás bylo dobře slyšet. Kolik letadel dneska rozbije, Mirko? Já budu jezdit autem. Ty nemáš nic hotovýho, nebo co? Tak Zbindio, zdrhej. Počkej, sem to dávej do té sklenice. Je, jsem to pokecal, to se omlouvám. S výstřelem to tak bohužel je, no. Já myslím Zbindia, že prostě je nešťastný z toho, že nikdo nechce. Teď jsem se těšil. A prej, když... Včera jsem zpovídal tvýho syna na pocity. Co tvý pocity? Jaký to je lítat 300 metrů vysoko? Povídej. No, jaký to je? Já se níž bojím. Pomalu a nízko nelítáš zásadně. Koukej na aero a ne na mě. On se hraje s těma klapkama, co? Bude dlouhej, ne? Nebude? Nebude. Tyjo, technu se jak. Tyjo. Jako kde? Až ty půjdeš, jo? Jo. Nebo pípalo to 10 minut, ale tak to snad ještě. Honzo, představ si, když kolik se nabíjel, nevím ty, kolik do baterek, ale já ve obou případech kilowattů, 1000 milíků. Ve obou případech. Mezi přetažení tohleto. Můžeš udělat ještě nějaký průlet, když točím? No. Děkuju. Můžeš ty ještě jednou přistát? Děkuju. Když tyhle ty keci blbý, tam musím vyfiltrovat. Trapný. Knoz. Tak si přišel na naše modelářské letiště. Podívej se, tam máš bazén, chlape. Paráda. Pojď, skluzavka. Pojdeš na kluzačce. To. Ta je teploučka. Tak jdem převlíknout. To bude šok po vyspání. Převlíknout, slíknout, tak ji převlíknout. Nohata ta už ať tam lítá. Tak pojď. Jdeš? Budu to vypouštět, neboj. Ale můžu to pustit v prchu. No, aby si ne... Ano, to je přesně na to. Pust mu ji tam, aby mu zarek se ne... Tak chci, abys mě pocákal. To? Do miku. Jeď tak strašně, že to úplně cákne. Jo. Dobrý. Tak se kouze, já ti zkusím pro dutík, jo? Paráda. Co to máš na zádech, člověče, kde jsi se odřel? Jo. To je sešel. Hele, co má na zádech ten šlejc, co jsi udělal tady? Kaž. Ne, to asi utlačení. Dobrý, jeď. Už ne. Stačilo.
co? Že byl výborný guláš? No to si myslím, no to přesně to mám na mysli. Ale Domča ho zbobroval, to extra třída. Teda je vidět, že už fakt místo lítání. No jo, no. Ale to a na tom 5 giga tam ti to dělá to samý? Ne, je to lepší. Je to lepší? Takže to už tolik ne... To se děje. Jirka říkal, že vám pustí video. Co jsi chtěl točit pilon ještě? Co? Průlet jsem chtěl točit. Jo. Pojď sem, Domčo, poleď Honza. Pojď ke mně. Tak můžem. Já jsem trochu. On to asi potom vyzkouším, jak to letí, jo. Toto tělo. Jo, jenom to no, jde to tátovi. Jo? No, jasně. Teď je to nějak vysoko. To asi mohlo být, ne? Vidíš to? Ano, už to. Jdu odpočívat, Jirko, jo? Zapínám. Počkej, vydrž. Jo, to se tím se nedá lítat, mě to nebaví přetlačovat, tak pojď se mnou. Co jsi tam, hle? Jo, tady jde. Jo, aha. To je tam, to je větroň. No, to je větroň. A jo. Já letím nahoru, pole. Přistáváme. Vem tím patát! Přistáváme! Jo, to letíš úplně čtvercový figury. Přistávám! Takhle to lítá. A to je kvůli tomu, že tam je takový motor. No, teď to bylo hodně přesný. No, pořád ještě dobrý. Říkáš? Ještě pořád ještě dobrý. A plizačka okusujem ruce. Aby to bylo v drátech. Tak to zkus naplno. Posolí to hned.
A nahlas. Jak to přišel na to, na natáčení, jo? Spocení na... Au! No.